Ve válcovnách plechu Frýdek Místek skončila téměř stoletá historie válcování plechů za tepla. Společnost musela ukončit provoz podle dohod České republiky s Evropskou unií. Před několika dny ale Ministerstvo kultury prohlásilo válcovnu za kulturní památku, která by měla být v provozu. Vedení společnosti to odmítá. Poslední plech sjel z válcovací trati krátce před polednem. Od začátku výroby, tedy od roku 1908, tady zpracovali více než 3 miliony tun oceli. Provoz teplé válcovny musel skončit, i když nebyl ztrátový. V rámci přístupové dohody s Evropskou unií se k tomuto kroku totiž zavázala vláda České republiky. Není to vůbec hezké, jak se k nám zachovali. Takové my jsme je volili a oni nás pořbili. Taková partie, jak byla tady, už v životě nikdy nebude. Nikdy. Kolektiv, partie, zlatí kluci. To je ve hvězdách, co vlastně tady všechno v budoucnu bude, ale rozhodně to nezůstane ladem. Firma musí do konce června příštího roku předložit Evropské komisi doklady o tom, že válcovací zařízení zlikvidovala. Mezitím ale dostala rozhodnutí z Ministerstva kultury, které trať prohlásilo za kulturní památku, která má zůstat zachována. Vedení společnosti podalo odvolání k rozhodnutí Ministerstva kultury, protože opravdu pro nás je to patová situace. Nejsme schopni zachovat kulturní památku v provozu schopném stavu. Vedení válcoven plechu navrhuje, aby si zařízení z roku 1903 převzalo Národní technické muzeum, případně firma, která jej vyrobila. Ministerstvo kultury by se k dalšímu osudu válcovací linky mělo vyjádřit nejpozději do konce ledna příštího roku. Iva Bartoňová, Česká televize, Frýdek Místek.